život. A teď už přichází radikální Honza z Easy Days. Čau všichni. Víte, co budeme chtít? Tady toto je nová placka Insemination vlastně se tady. Ono to je úplně na jedno brdo, že jo, jestli Room nebo CDčko Insemination Stajci. Já jsem chtěl říct, že jsem strašně rád, ale fakt jako úplně mega rád, že můžu klukům tohleto CDčko pokřtít, protože je to pro mě velká čest. Pro mě je tohle nejlepší kapela České republiky. Pak je mám moc rád a myslím, že asi vy všichni tady. Takže Tome, načni si svůj nejoblíbenější nápoj a počulej to. Já přeju, ať Inseminačka opravdu ještě hraje strašně, strašně dlouho. Pro všechny.